Památník Ludvíku Zamenhofu, vlastně tvůrci Esperanta, který se ukazuje, že zde je v roce 1885 v těch Vejsejích, tady je to vidět na tom památníku, tady je napsáno Vejsejuose, ve Vejsejích napsal první mezinárodní, jako příručku mezinárodního jazyka, to znamená, to bude to Esperanto. Tady dokonce mají napsáno Esperanto kalbos gimtine lietuva, to znamená rodinné rusky, se řekne česky, vlast Esperanto kalbos, jazyka Esperanto lietuva, čili Litva. Otázka, jak to tady bratr Zamenhof, který má podobné takové jako pomátníky a pomníky v polském Białystoku. Jak to myslel vlastně to jméno Litva? Tady je zajímavý ještě nápis. Tustový dabar man akise manobrankovi Lietuva. To znamená, tady je napsáno Iškalbos pasakitos Londone, to znamená z řeči řečené nebo vyřčené v Londýnu v roce 1907, to znamená více než 30 let po napsání toho prvního první učebnice příručky. No a tady já to je úplně přesně, tady ta litevština moje je slabá, ale jde o to, že něco si stále v mých očích má drahá Litvo, má nelajminga jako nešťastná tevine, to bude něco podobné jako ta gimtine, to znamená má vlasti, kterou nikdy nebudu moci zapomenout a tak dále. Co je to tady napsáno, je tady nápis s tím samotným Esperantem. Creinto de Esperanto. Znamená si tvůrce Esperanta Ludvíko Zamenhof. N 1885 Verkis. To asi znamená, že pracoval. Takže ten jazyk je takový hodně složený, že vypadá jakoby slovanský, teda pardon, románský, jako taková jako trošku italština, španělština, francouzština, taky tam jsou vlastně slova. Ten základ je románský, ale jsou tam slova z různých, z nejrůznějších jazyků, a to Verkis, to asi bude jakože Werken německy, že pracoval NVCI ve VCI, nebo asi jako vytvořil možná tady první Lernolibron, první Lernoknihu, jakože učící knihu, učebnici Della Internacia Lingua, mezinárodní jeho jazyka. Já vlastně si vzpomínám jenom matně, že něco bylo, že on je tam, že on to pravda udělal tak racionálně, že udělal podstatná jména, končila na O vždycky, no vždycky ne, protože je Zamenhof, ale je Ludovico, ale zatímco adjektiva končila na A. Čili to je pomník, když se podíváme naposledy do tváře velkého, do tváře bohužel asi ne velkého muže. Uděláme panoramatický švunk parkem, brána parku, a vydáme se směrem k jezeru. Máme zde mapu Vejseja, jenom kde je přízvuk. Aha, tak ukázalo si to opravdu, že to je takový jakoby poloostrov. Poloostrov v nějakém jezeře, na jezeře, které se jmenuje Anča. To je vlastně v litevštině to I vlastně jakoby změkčuje to Č, vlastně nečte se. Nebo značí, že prostě to Č je měkké. Takže já jsem někde zde. A my jsme někde, nacházíme se někde zde. Vejsejů dvaroparkas, to znamená vejsejský
nebo park Vejsejského jako dvora, nebo ne, jako ne, jak se to řekne česky, jako asi jako, myslím, to se myslí jako takový asi hospodářský dvůr původně, ale no, teďka je to asi takový otázka, co se tím myslí, no. Myslím, že někdy nezamýšlel nad tím, že to slovo dvára znamená většinou takový jako jako sídlo šlechtice, mám pocit, nebo něco takového. Co zde vidíme dále? Odtud jsme přijeli, od směrem od Lazdijaj, kde je vlastně první město, které přejedete, když jedete z Polska. Vítauto Gatwie, to znamená Vítautas, památný kníže litevský, myslím, že i král. Bažníča, kostel Šventého Jurgu Bažníča, to znamená kostel svatého Jiřího. Nebyl otevřený, ale dal se jako obejít ten takový ten dvůr taky kolem kostela byl přístupný. Pamínklas Ludvík Kuj Zamenhofu, znamená tam jsme byli, památník Pamínklas Ludvíkovi Zamenhofovi. Díváme se dál, že se podíváme, co tady je. Aha, tady je ten kostel, který jsem navštívil svatého Jiřího. Fontána. Und nějaký památek Józovi Neymontovi, Józas Neymontas. Což byl kompozitorus chorodirigentas, to znamená no, dirigent nějakého sboru. Vargoninkas, tak to už nevím. Ne, to byl Vargony, jako Varhany, myslím. Varhaník, Vargoninkas, nové slovo. No zde už v celé kráse výhled na Vejsejské jezero. Opravdu Anča, opravdu velké. A na Vejsejský dub. Aspoň teda si myslím, že Uosis. Že je to vidět na té dřevěné tabelce. Vejsej udvaro parko Uosis, to znamená dub toho Vejsejského parku. Botaninis gamtos Pavel do objekta, to znamená chráněný botanický objekt. A podíváme se ještě tady na smatravou plešatku. Dalila buď, možná nemám takový jako teleobjektiv, abych mohl zaměřovat ptáky. Tak ještě povím, jak jsem se dostal přes hranici. Vlastně fronta nebyla, ale zastavovali pohraničníci. Chtěli vidět, kam jedete. Chtěli vidět občanku a řidičák, ale od auta nechtěli nic. A kousek dál, asi 20 metrů, jako u rampy, nezvaně, jak říkali. Stála taková jako paní. Stála paní v takovém jakoby, v takovém tom jednorázovém oděvu, všichni byli v roušce, všichni měli roušku i ti pohraničníci, což teda aspoň v autě se mě ukazuje 28 stupňů, takže bych v tom opravdu jako nechtěl stát celou směnu. A paní se mě taky ptala, no tak jako vypadala jako v bílém plášti nebo v bílém overalu, vypadá každý jako doktor, jako pochybuju, že to byla doktorka úplně, ale někdo jako takový asi nějaký odborník s tabletem se mě ptal, kam jedu a odkud jedu, a jsem řekl, že jedu vlastně z Polska, i když viděli, že mám české auto a český pas nebo občanku. Takže vlastně průjezd bez problémů. My jsme stále ve Vejsejích. A znova zrovna začaly zvonit zvony na kostele svatého Jurgise, to znamená Jiřího, který není vidět za stromy. Park na náměstíčku, plný takových typických vitevských dřevořezeb nebo takových dřevěných vyřezávaných skulptur, soch. A
ještě švenkneme, tam je vidět Norma nebo IB, takový místní síť. Ne supermarketu, ale takových jako větších marketů. Und poslední záběr na takový centrální park místní. Takový zajímavých soch. Možná i fontány v létě, nevím. Pošta. A naschledanou.